Příjezd 17:47. Přijede prvnímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Pražice a Plzeň hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 18:04. Rychlík číslo 662 Petr Vok, linky R11 společnosti České dráhy ze směru Brno hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 17:47. Přijede prvnímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Pražice a Plzeň hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 18:04.
Thank you.
Thank you.